Úplně mega nádherný dopoledne tady z prostora Očka. Vás zdraví dvojce Milan s Koťákem. Začíná středeční mixer show od 10 do 12. Jsme tady dneska, přátelé, pro vás live. A první věc, kterou vám dneska oznámíme, je, jaký je naše facebookový téma. A protože Milan byl včera na Star Treku, tak jsme se domluvili, že uděláme co? Že uděláme takovou jako diskuzi, co je lepší, jestli Star Trek nebo Star Wars. Takže můžete to s náma řešit na Facebooku hned teď. Já se přiznám, včera byl první Star Trek, který jsem viděl. Už jsem se našel, že první díl vznikl někdy v 60. letech, takže možná to ještě nějak doženu, jako všechny, kolik jich je, asi 10, viď? Jich miliarda, navíc ten seriál byl nekonečný. A kolik je Star Warsů? Star Warsů je v tuhle tu chvíli 7. Sedm. No tak vidíte, tak nás zajímá, co vy na to, s Koťákem to pak ještě proberem, ale hlavně tady dneska máme spousta soutěží a taky tady máme vzácné hosty, kteří tady sedí vedle nás. A my pro vás máme nejdřív takové indicie, kdo by to mohl být. Tak Koťáku, vykupni. Takže, je to kapela, to je první, co vám chcem říct, ano. Která je spolu bezmála 18 let, neříkám úplně v kompletním složení, ale 18 let a jsou z Úval. Jo, slaví 18, ne? Takže dobrá indicie, druhá je taková trošku jednodušší ještě, jsou divoký. Jsou divoký. Jejich osm, je tam celý portfolio hudebních nástrojů, na který kluci dokážou hrát. Jsou to, čekaj, můžu to říct, ještě nezaostřit, jste rebelové? No, určitě. Jsou to rebelové. A je to, přátelé, Divoký Bill. Čau, kluci. Čau. Divoký Bill je tak divoký, že já jsem přišel ráno do šatny a převrhl jsem vám kafe, ještě jsem ho neudělal, takže tady mám trošku upařenou nohu, kdybyste to viděli. Sorry, ještě jednou, omlouvám se, všechno doladíme, jo? Takže Divoký Bill tradičně s váma na chatu očko.tv, můžete se ptát na cokoliv, kluci už tady mají noťa, jsou připraveni odpovídat a posíláte nám SMSky, voláte si o videoklipy a já bych rovnou vypálil první SMSku, co? Střel to do lidí. Mám to střelit já? Ahoj Očko, zahrajte prosím písničku Applaus od Lady Gaga, díky Štěpán. Štěpáne, děkujeme a tady ti posíláme Lady Gagu. Vítej zpátky v Mixer Show, kluci z Divokýho byla tady už obdivujou Lady Gaga, dobrý to bylo? Super. Jo, my přemýšleli, jaký tam drží ty mušličky. Tak... Má to vymyšlený. No nicméně nám se tady ve studiu taky zvrhla taková diskuze na téma Star Trek versus Star Wars. Takhle, než mi Koťák tady něco vpálí, tak já bych rád řekl, že včera byl první Star Trek, který jsem viděl. Ano, neviděl jsem ty předchozí, tak co k tomu dodá? No, já jsem chtěl jenom říct, že tady Milan dělal skvělou jakoby recenzi a říkal, jaký to bylo ten Star Trek? A tady kluci jsou prostě víceméně fanoušci Star Treku a Milan říká, jako, je to takový akční sci-fi. Tak ne, počkej, jsi to řekl úplně jinak, to bylo. Jsem byl překvapený, že to bylo sci-fi. Myslím, že ještě dám. Prosím vás, takže přátelé, je to o tom, že je vesmírná loď, která jede jakoby do počkej, vesmíru. Počkej, neříkej to, já na to chci jít. A tak potom je každý díl, ne? Ne, tak jako Star Trek, ta loď je vždycky někde ve vesmíru. No, byla ve vesmíru tak... a pak tam byli zlí takový a oni je zabíjeli pistolema. Laserovýma pistolema? Takhle trvalo to 122 minut, jo, takže... Laserovýma, měli takový speciální nějaký a to... Kluci, vy jste fanoušci teda Star Treku, takže když se zeptám Star Wars nebo Star Trek, tak co vy na to? Jako já moc fanoušek nejsem teda, to spíš tady robila. Ty jsi to taky nikdy neviděl? Ne. A ty jsi byl celou dobu tak potichu a nepřiznal ses k tomu, tady si se mě dělají srandu. Tak jako nebudu to plejtvat, jako když se to netočí, že? Ti řeknu taky nějakou recenzi. Tak v pořádku, a ty teda? Já jako fanoušek jsem, jak Star Treku, myslím, že první díl teda vznikal v 66. roce. Přesně tak, už jsem se našel. Máš to naštěný. A pak samozřejmě bylo spoustu dílů, pak šly filmy a jestli se ptáš na Star Trek versus Star Wars, tak je to úplně jakoby rozdílný. Ty systémy, světy jsou samozřejmě všechno, je to ve vesmíru, že jo, je to budoucnost. S blondýnkama a s brunetkama, musí si prostě vybrat. Ale jakoby, nevím, mám rád obojí a samozřejmě jsem zastánce třeba 4, 5, 6, 7 Star Wars, což jsou první díly. Jasně. Pak to se natočili nový 1, 2, 3. Už dětská taková, jako spíš, mi přijde spíše pro děti. A abych řekl pravdu, to nový Star Wars, co bylo teď vlastně v zimě, teď bude v prosinci další. Tak jako nevím. Nebo začali? Ne, jako jo, de facto jo, ale prostě zvláštní. Zvláštní. A četl jsem i recenze a on i ten režisér, myslím, že Abrams. Nebo a to je mimochodem spojovák mezi Star Wars a Star Trek. On točí oba, že on natočí oba, ale že i u toho Star Wars říkal, že se mu to moc nepovedlo ve střižně, jako nějaký věci, takže jakože dělá nějaký nový díl, který má být teďkon a ten by měl vysvětlit nějaký části v těch Star Wars
v tom dílu, co vlastně byl loni, co vyšel, takže jako v sedmičce vlastně. Uvidíme. A my se tím vlastně dostáváme plynule k dalšímu filmu, o který dneska budete soutěžit. Jmenuje se to Můj kámoš drak. Tady ta zápletka je taky dosti komplikovaná, takže ji nenecháme říkat Milana. A jde o to, že Robert Redford, protože znáte známého amerického herce, nalezne někde se svou manželkou v lese nějakého kluka. A takovýho Mauglího v podstatě. Ano. A oni si ho nějak osvojí a adoptují si ho a potom zjistějí, že on v tom lese vydržel celý svůj život vlastně díky tomu, že jeho kámoš byl kdo? Drak. Tak je to pecka a já gratuluju dalšímu volajícímu, který nám volá, protože dostává tuhletu naprosto příjemnou deku. Takže halo, koho tam máme? Ahoj, tady Míša. Čau Míšo, hele, pecka, ne? No to je pecka, úplně super. Nevadí ti, že tě to trošku vošáháme tady ještě s koťákem? Ne, nevadí, kluci klidně vošahejte. Tak jo. Prosím tě, co tenhle ten film, chystáš se na něj, nebo ráda bys ho viděla, slyšela jsi o něm? No určitě, slyšela jsem a chystám se. Takže Míšo, my pro tebe máme skvělou zprávu, ty od nás dostáváš dva lístky, takže můžeš jít na tenhle film a vzít kohokoliv, koho vezmeš? Kamarádku. Počkej, tady máme ještě, podívej se, nějaký... No, paráda prostě, takže já si myslím, že dobrý nám tady... Chceš ho podepsat? To je sešit do školy. Chodíš ještě do školy, Míšo? Chodím na střední. A kam? Na obchodní akademii. Je, no tak to je, já si myslím, že to... Máš to poctivě ošahan tady od koťáka. Já si myslím, že to je skvělej sešit na střední školu. Tak, co tě zahrajeme, Míšo? Rybičky 48, léto. Jasně, letní song, komu ho pošlem? No mě a vám. A tady divokým bylům taky třeba? Určitě. Díky. Parádička. Jdeme na to. Čau, díky za zavolání. Díky, mějte se, kluci. Ahoj. Sledujete Očko, můžete si psát s divokýma bylama na našich internetových stránkách. No a vzhledem k tomu, že za našimi dveřmi se nám rojí nějaký dav fanoušků, tak já jsem se rozhodl, nebo my jsme se tady společně rozhodli, s divokýma bylama. Že pozveme dovnitř. Tak zvířata! Pojďte dovnitř. Pojďte. To je i pozvánka hezky, pro vás. Disciplinovaně. Ano, kdybyste chtěli přijít k nám ke studiu, tak určitě můžete. Když je pěkně, tak vysíláme tady na dvoře. Čau. To je divoký byl, seznamte se. Čau. Tamhle máte vzadu, když tak židle, tak pojďte k nám. Ano, vítejte, vzácní hosté. Prima, tak teď sledujte i vy, máme tady pro kluky z divokýho byla takový dotazník. Vzhledem k tomu, že jsme dneska oznámili, že kluci spolu slaví 18, což je teda pěkná řádka let, věřím, že nejenom růžových, ale takových všelijakých, víme, jaký je kapelní život. Ano, kluci, jenom růžový. Jenom růžový, tak to si právě teď ověříme, jak to má divoký byl. Takže bleskový dotazník, kluci mají v rukách vlastně já nebo on a my budeme dávat takový srovnávací otázky a kluci vždycky jenom ukážou, jestli se to týká jenom jich nebo toho druhého. Jo, koho se to týká. Vysvětlil jsem to dobře? Nejsem si úplně jistý, uvidíme. Tak uvidíme. Já jenom možná poprosím jenom ten notebook teďka svaknem, aby bylo dobře vidět na ty vaše odpovědi. No a my jdeme teda pokládat rychlý otázky a vždycky, když si bude myslíte, že buď to, no, jdeme na to, jasný. Prostě uvidíme, jestli to podaří. Čili, kdo z vás je větší trémista? Dostaneš časový limit, ale dostaneš časový limit. Já nemám trému, já mám strach, tak já to nemůžu, že jo. No tak dej on. Dobrá. Nebo no, dobře. No jasný, no, super. No. Nechám to neutrální, jo. Kdo z vás víc chlastá? Počkej, takhle. Kdo z vás víc chlastá? Super. Tak tady jsme se shodli. Kdo z vás měl víc holek? Jo, to zase já, vej, to je... Ne, to je v obráceně, takhle. Fajn, kdo z vás má větší objem plic? To nevím, třeba... Zatím jsme se asi na něčem neshodli. Kdo z vás je větší to, jako... My tady máme napsáno Modeman, ale... Modesman. No, kdo se víc jako... Štěpán. Jako... Ten tady není. Dobrá, tak já dám. Ten ráno nebyl schopný najít něco ve skříně, tak nedorazil. Proto nedorazil. Kdo má větší ego? Kdo se víc hádá? Já si moc nehádám, tak já dám no, neutrál. Nekomentuj to furt, vám. To musím komentovat, to nejde. Kdo vydrží déle pařit? Asi já. Já jsem 11 úplně vyřízen. Kdo je větší nervák? To už se ptal na začátku. Ne, neptal. Jo, kde? Trémista. Ty jsi dělil vlastně strach a trému, tak teď máš nervy ještě. Tak nervák, to je neutrál, hele, no.
Nevím. Nestekáš se za volantem třeba nebo tak? Já vůbec. Já jsem hrozně pomalu. Fajn. Tak kdo z vás je radši za to, že jste známý? Kdo se víc mastí na tom, že... Nedělej to, Adame. tady se shodneme, si myslím. Kdo je lepší kuchař? To je tak to vůbec. Jako jsem skvělý kuchař, to je fakt. A kdo je větší fotbalový fanoušek? No tak to vůbec. Super. Kdo je víc ambiciozní? Dám neutrál. Kdo... Já bych dal, kdo je víc nerozhodný. My tady máme jednu otázku. Ale to má. Já nejsem nerozhodný, já jsem spravedlivý, dávám neutrál. My tady máme otázku, kdo je, kdo bude dřív ženatý, ale možná... No, to vím, ale... Tak a tady mám už jednu otázku, jakoby mimo. Kdo víc věci komentuje, aniž by musel? Prima, tak co nám z toho vyplývá teda? Máš to očárkovaný někde, jo? Tak my v další, části, my, ano, přesně tak, vyhodnujte si to sami, my v další části našeho rozhovoru se s klukama budeme bavit o jejich DVDčku, který vzniklo, bude hodně zajímavý, takže s náma zůstaňte a můžete se jich pochopitelně stále ptát na Facebooku, no a před námi další SMS, kterou vám přečte. Co? Dáme si tsunami, dáme si něco od kluků, no, že jo? To bys kluci, co je tsunami, řekněte nám o tom něco, než si to zahrajeme. Tak my momentálně pracujeme na nový desce, která bude příští rok a tohle to je jako pilotní single té desce, který se jmenuje Tsunami. My o té desce pokecáme ještě o dívku, který jste vydali a tak dál a teď si dáme Tsunami a pak to nějak pokomentujeme spolu, jo? Ok. Tak jo, Tsunami. Ano, vidíte tady, je. Yeah. Tady nám narazil jeřáb do našeho pana osvětlovače, hlava v pořádku? Jo, je to dobrý. Tak tady vidíte, máme tady vzácný hosty vevnitř, venku máme trošku zimu a teď jsme viděli společně Tsunami, což je pecka od Divokýho Byla, který vydal i DVDčko, o který stále soutěžíte na našich webovkách očko.tv. Kluci, co to je za dívko, jak vzniklo, co tam můžeme vidět, kromě koncertu natočenýho? Jsou tam nějaký bonusy třeba nebo něco takového? Já myslím, že bonusy tam nemáme žádný, je tam čistě koncert. Myslím, že na tom je asi 21 písniček, na tom dívku úplně nejvíc, co se tam jakoby vešlo. A je to záznam z koncertu našeho z Úval z minulého roku. Vy jste vlastně z Úval, že jo, jako kapela. Ano. Všichni? No, jako Úval je okolí, do 10 kilometrů jsme tak. Jako. Hmm. Třeba jako... Já jsem z Úval, že jo? Zaplať pambu, ne? Vidíš to? A no jaká a... byla atmosféra takhle na koncertu, když to bylo doma jako v Úvalech, tak asi to stálo za to, že jste si řekli, že to domluvíte nějak z televizí a natočíte si to, nebo jak to vzniklo, ten nápad? No, Česká televize se ozvala, že by měla jako zájem nahrát náš, nebo natočit náš koncert a už v podstatě o tom jednáme třeba 4 roky, co to bylo, co přišel tenhle impuls a teď jsme dělali speciální koncert minulý rok, jako jediný samostatný doma u nás v Úvalech, tak jsme řekli, jo, pojďte to udělat tady, no, tak se to prostě tak nějak sešlo a udělali jsme to. A zajeli jste to v takovém tom vašem klasickém pojetí, tak jak vás lidi znají z koncertu, nebo to DVDčko, já nevím, kostýmy, nebo nějaký udělali jsme stage, to, jste si udělali samozřejmě speciální. Jsme si na tom dali záležet, udělali taneční jsme kreace. Na tom hodně jako práce, takže jsme zainvestovali do pódia a měli jsme tam největší pódium, co jsme kdy měli v historii. Nevím, kolik to bylo, 30 na... No, má to 27 metrů jakoby na šířku a 19 na 15 byla samotná jakoby stage. Plus různý výběhy, měli jsme tam prostor, kam jsme skákali do madrace, běhalo se pod pódiem, takový prolizačky všelijaký v rámci toho pódia, měli jsme tam i... My tady vidíme vlastně tam, ukázku. Přesně, takovou partu divadelníků, který nám tam vlastně dělali jakoby jako... Přepadávaly se bary navzájem a různý takový postavičky se pohybovaly v celém tom areálu a samozřejmě jsme to chtěli vtáhnout jakoby ty lidi do toho, do té naší hry, jakoby, co tam máme, takže ten, kdo přišel jakoby v nějakým maškarním, tak dostal nějaký welcome drink a ještě něco, takže jako myslím si, že to byl takový povedený, pěkný večírek a lidi z toho byli hrozně nadšený a my taky, protože to bylo fakt fajn. Jsme si to užili a samozřejmě jsme to zaznamenali a i tu pohodu a tu atmosféru jsme se snažili dát tady na to dívko. A je tam? Myslím si, že jo. Já myslím, že se to povedlo, no. Takže určitě soutěžte, máte tady doporučení i od Divokýho Byla, že to dívko stojí za to, takže ještě jednou očko.tv. Kluci, ale já vím, že bude i nějaká nová deska.
Nová deska bude, už jsem to tady nakous, teď momentálně na ní pracujem a měla by být někdy v březnu nebo prostě na jaře příští rok. A právě tady ten klip, který jsme viděli předtím, to Tsunami, tak to je vlastně pilotní single k té desce. Jak dlouho vzniká taková deska v podání Divokýho Byla? Vás je 8, to musí být za týden hotový. Tak vím si, že jsme... Má dlouho, ty vák. 2013 jsme vydali poslední desku, tak to má 4 roky, že už to vyjde příští v 2017. A je to dobrá doba, jako nás to stihnou? Hele, myslím, že je to spíš furt jako krátká doba. Fakt jo. No jako na začátku to jde, že jo? Ale pak už je to, čím jsi starší, tím se to dělá hůř, jako. Takže pak po téhle desce třeba počkáme tak 7 let a bude další třeba. Ne, tak my se jako snažíme, že jo, samozřejmě zkoušíme, snažíme se dávat dokupy, aby ty písničky byly. A teď zrovna přes letos pár zkoušek bylo, teď od září začneme jako trošku víc a vlítneme do studia na podzim, takže jako doufáme, že to bude. My se tady s klukama budeme bavit i v dalším průběhu další hodiny. Kluci budou vystupovat pochopitelně taky na Moravských Hradech. A taky budu vystupovat na Trnkobraní, tak to jsou témata, které rozebereme za chviličku. Teď už se ale podíváme na SMS-ku, doufám. Ano, zkus to. Očko, prosím, zahrajte mi Kristýnu Sipre Mia Best, Lenke a Honzíkovi a vám do očka děkuje Maruška. Tak Maruška, čistě a jenom pro tebe. No a protože období prázdnin je období také častého cestování a řekl bych trochu i bezstarostního cestování, protože jak je ta letní nálada a jak jsou ty festivaly, tak si všichni chtějí udělat pohodlíčko v autě. Nicméně náš partner, kterým je Besip, my tady máme takový pravidla, který se obecně opakuje. My to tady teďka tady klidně probereme i s klukama. Mimochodem, Roman nám teďka řekl geniální věc, kterou nám prostě poradil, jak se dá rozbít okýnko v autě, když se jako vybouráš a nemáš takovouhle chytrou věc od Besipu na rozbíjení oken. Přesně tak. Prosím, zopakuj. Vezmeš přesku, jak se zapínáš, jo? Bezpečnostní pás, dáš si ji na nohu, omotáš a prdneš to do okna. Ono rozbíš. To zní strašně dobře, ale teď si představ, že je to auto někde zapadlý, no, zmuchlaný a teď ale... prostě natáhnu, no, si přesku jako vykoupu. Ale tak jako to není ode mě, já nevím, jestli znáte Bear Grylls, že jo, který má přežití a všude možně, tak dělal i tohle z toho. Ohledně auta, všech možných situací, jak se z toho dostat, tak ten právě ukazoval jako různý věci, co jdou a tohle je jediná, která je vždycky v autě, ten bezpečnostní pás a tím to jakoby rozbiješ. Ale právě abyste nemuseli v tom autě předvádět takový akrobatický kousky, tak my tady pro vás máme třeba jako jednu z odměn tuhle tu věc a nemusíte nikam nic na nohu nic dávat. Plus navíc je to ještě přeřezávač pásů. Jo, protože ty pásy se vlastně z bezpečnostních důvodů jako zaseknou, teď to nejde otevřít, takže vezmete tohle a přeříznete. Já to třeba v autě nemám a asi si to pořídím. No a aby jsme těmhletěm věcem předcházeli, tak si tady zopakujeme nějaký zásady toho, co dělat a nedělat v autě. Rozhodně nedávat nohy na palubku. To jako se občas stává v létě, když si chce člověk udělat pohodlíčko, že třeba ještě vystrčí z okna ty nohy. To jsem taky párkrát udělal, teda upřímně, přiznávám se. A máš ještě? Mám ještě, no, tak jsem měl štěstí, takže už to dělat nebudu. Nesklápět si ani moc sedačku, když jedete, to je taky ne. A určitě mít dobře utažený právě ty pásy. To jsou takový základní věci. No a abyste mohli vyhrát tyhle ty věci, které jsme vám tady teďka ukázali, tak tady pro vás máme soutěžní otázku, která spočívá v tom, a to já se zeptám kluci vás, jestli pak víte, jak se říká zraněnímu krční páteře, a neříkejte když to, když máte tak. Jakoby nízko opěrku hlavy. Když si blbě nastavíte opěrku hlavy a potom si při nehodě poraníte krční páteř, jak se tomuhle tomu specifickému zranění jakoby říká? A já vám poradím, je to anglický název. Já to vím, je latinsky. On zneužívá to, že to nesmí říct. Tak vědí to i tamhle naši kamarádi? Nevědí. Tak my vám dáme na výběr a vy si to můžete jednoduše najít a klasicky na očko.tv nejrychlejší z vás dostanou tyhle ty parádní užitečné odměny. Takže za A je to Lifelash, za B Backlash a za C Whiplash. Tak, latinsky je to jak, teda se zeptám. Takže vy píšete, za chvíli se podíváme, kdo z vás to vyhraje a teď si dáme SMSku. SMSku si dáme, pakliže najdu tablet. Je? Takže co tam máme? Je tam Rihanna. Tak si dáme si Rihannu prostě, tak jo. A je to pro někoho a ten člověk si to užije. Čau.
Vítej zpátky v Mixer Show, tohle byl nový soundtrack ke Star Treku, já abych se přiznal, tak já jsem to včera viděl a já jsem si vůbec nevšiml, že tam byla ta písnička. Ještě kluci tady říkají, jestli tam náhodou Rihanna nehrála, tak to myslím, že ne. No ale my si teď každopádně vyhodnotíme tady soutěž, kterou jsme vyhlásili. Otázka zněla, jak se jmenuje poranění krční páteře, které vznikne v důsledku toho, že máte špatně nastaven opěrátko v autě a vlastně když nabouráte nebo se něco stane, tak takhle cuknete a pak se vám to tam nějak zablokuje. Jak se to jmenuje? Mně to trošku dramaticky, hoď tam nějakou vážnější tu. Bylo to A, B nebo C? Bylo to... C-čko! Vypleš! A správnou odpověď nám poslal Jakub Kaleš, takže Kubo, gratulujeme, všechno tohle to dostáváš do auta, takže už budeš zase o něco víc mít bezpečnější auto, takže gratulujeme moc. No... Ano, děkujeme, máme tady super kamarády. Divoký byl nám tady hraje už na kytaru, my se ho ještě vyspovídáme, jak to bylo s tou pauzičkou, kterou si udělal v roce 2012, to mě zajímá moc. Ale teď už zdravíme volajícího, který se k nám do studia dovolal. Ahoj, ahoj. Kdo tam? Čau, to je Láďa. Čau, Láďo. Čau, budeme Láďo. Co budeme hrát, Láďo? Alvaro Soler. Co to je? To je moje oblíbená píseň. A pro koho ji budeme hrát? Pro vás do studia, po všechny, kterým se to líbí. No super, takže pro všechny lidi dobré vůle, pro tebe a pro nás do studia budeme hrát... Ještě nám řekni, odkud nám voláš? Z Teplý. Z Teplý, kde je Tepla? To počkej, je divoký byl ví. U Mariánských Lázní, tam je klášter Teplá premonstrátů. A vy jste tam hráli? Já tam kusy? Chalupu kusil tam tuď. Je, ale divoký byl tam má chalupu. Tak budou nějaký krylovačky. Jasně. Se propojíte nějak. Takže zdravíme do Teplý a posíláme tady song, o který jsi zavolal. Měj se moc krásně a díky za zavolání. Čau. Čau. Viděli jste mě. Společně s Divokým Velem se tady bavíme nad hereckou rolí a hlavně pěveckou rolí. My jsme se tady bohužel vysvětlovali pravidla soutěže, kterou teď budeme hrát, takže kluci z Divokýho Bela neviděli moji část, ale to nevadí. Oni si to. Neviděli jsme tě na konci, tak to bylo fajn. Jo, dobrý. Nádherný. Tak máme tady soutěž, kde nám kluci zaspívají. My vám vysvětlíme pravidla, je to docela sranda. Takže, koťáku, jdem na to. My si dáme na čelo tablet a bude tam nápis nějaký písničky, kterou byste měli znát, jsou to takový ty mainstreamový, který známe víceméně všichni, když ne, tak to přeskočíme. No a vy nám tu písničku zabroukáte bez textu, jenom melodie, můžete la, cokoliv, jo. Když to uhodneme, tak se předkloníme, když to neuhodneme, tak se zakloníme. On ten tablet na to reaguje, takže jako, že jsme to uhodli, nebo jsme to nedali, jo. A uvidíme, kolik toho hecne, máme tam asi minutu na to. Máme tam na to asi minutu, přesně tak. Tak jdeme na to. Tak jdeme na to. Tak koťáku, dej to na čelo. Tak, aha. Je tam něco už? Nic tam není. Tak, už jo, je. Já jsem to viděl, tak ty hádej. Znáte to? Já to neznám. Neznáte to? To jako známe, ale... Jdem dál. Dobrý. Zákon, tebe bude bolet za krkem. Jo. Počkej, on to znal. Tak to vůbec, jako znám, ale nedokážu. Tak to taky nevím, jak to zapískat, nebo za to. Dej jim víc na psychickou tu. Tak to nevím. To zrovna si do té minuty stihneme broukat. Tebe ani ne, podle mě. Na. Pojď, ještě víc. Jo, to znám. Počkej, ukáž tě. Já nevím ten nápěv. Tak pojď dál, nevím. Tak vůbec, jako znám. A nechcete jim pomoct třeba, no, dáme kamarádi? Se. Dál? Pojďte sem k té sedačce a pojďte pomáhat. Tak pojď dál, schválně. Měli se to prohodit normálně. No, to jsme měli asi. Tak pojď dáme verzi. Já ti to nemůžu zpívat. No, hele, konec. To je konec, co? Co je konec? Moc jich tam nebylo. Tak prosím tě, takže co jste neznali? Mandraže, šrouby a matice. Šrouby a matice jste nedělali, ty vole. Ne to jako znáš, ale já si... Ne, pořád ne, na tom. Love me like you do neznáte. 50 odstínů šedi, kdy to musíš jet s tím Star Trekem. Nebu farnu, ale... Karel God Trezor. No to Ježíš, to Lady Gagusek. Ok, zkusíme to prohodit. Dobrý, ještě prohodíme to. Ale asi to necháme na příští stup, nebo ne? Nebo jo, nebo ne? Dáme to teď. Tak, kluci, na čelo. Na čo? No já chápu, už se připravil. Jo, ne, my jsme jo, připravili. Jo, pojď, už se to počítá. Tak my už jsme tu, tak. Ta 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 ra ta ra ta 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 ra ta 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 ta
Nevíte? Ne. Dál? Nahoru. Tak jsi nahoru. Nahoru. Time's up, konec, tak dál. Dobrá, tak takhle. To je konec. Dobrý. Co to bylo to poslední? Šrouby a matice. Já jsem si vůbec nedokázal vybavit. Vy jste to vlastně neznali, vy, tak si to asi... Čekaj, já to je znám takový tu písničku, ale ne. Táhat tě za vlasy, vůkat ti do tváře, pírat si pár roky na tvoje polštáře. Ne? Tak doplníme vzdělání, kluci, ano. Každopádně já si myslím, že z nezávislého průzkumu je jasné, kdo to vyhrál teda, takže... Ale sláva vítězům, čest poraženým. Díky moc. A my si dáme SMS-ku od vás. Mezitím, než to Mila najde, tak můžete stále s klukama chatovat na Očko TV. Pište jim nějaký zajímavý dotazy. Ale zajímavý, rozumíte? Ale já tady nemám žádnou SMS-ku od vás. To si nějakou vymyslíme. Čau, kluci, tak dáme 5 seconds of summer. Může být? Jo? Tak jo, jdeme na to. Krása. Tak abyste měli možnost vidět záznam z reportáže, jak jsme soutěžili s Haribem. No a máme tady divokýho Bela. A já jsem se chtěl, kluci, zeptat. Pořád. Na to. Já jsem se chtěl zeptat na to, když se jmenujete divoký Bill. Nebudu se vás teda ptát na to, proč se jmenujete divoký Bill, protože je ta nejtrapnější otázka na světě, na kterou se ptá každý, ale... Díky. Já to udělám jinak. Počkej, je tam ale. Je tam ale, přesně tak. Jaký byly další názvy, jak jste se mohli jmenovat? Žádný to nebyl. Fakt ne. To prostě hnedka přišlo divoký Bill a byl to divoký Bill. No, to bylo v písničce, že jo, co máme, tak jako... No a tím se začínáš odpovídat. No. Takže jak to vzniklo, ten divoký? My máme anketu jako asi 5 jako otázek, který nám vždycky jako kladou novináři nebo nějaký lidi. Jak se jmenujete? Kolik vás je? Proč se jmenujete? Tak my tady máme divoký rozhovor, kluci. Hele, a co jsi jako myslel, jako, že si udělá rázi? Kapela, jako Seznam divoký byl, něžnej byl a pak jako vyškrtává, jako co z toho, nebo? No jako zajímalo, já jsem si třeba to říkal, nezná, tohle, mě zajímalo, jak vznikl název třeba Perutě, říkám, to je taky divný název, Perutě, a pak říkám Perutka, Perutě, jo, jestli už to dává smysl. A tak jsem myslel, jestli jste neměli víc pracovních názvů, jestli se třeba nechtěli jmenovat prostě, nevím, Pokecu piva, nebo ne? Ne, tak on na to přišel kámoš a ten to prostě napsal jako pracovní název na plakát, tak to zůstalo. Tak že? To bývá, no. Takže jako to je nejideálnější. V reportáži jsme měli možnost vidět, že jsme soutěžili o skútry Piaggio a já vím, že třeba Vašek jezdí na takovém tom obrovském enduru, takový má jako motorku, že jo? Jaký, no. Máte, jaký máte, jezdí solo prostě na motorku, na koncerty a on má, nebo jezdí teda společně? On má enduro, tykom byl v Albánii. V Albánii, no, byli. Na 14 dní a pak má ještě krosku a ještě nějakou motorku, takže to. A jinak nikdo vlastně, a skútra ještě samozřejmě. A nikdo nejezdí od nás kapelím se na motorkách, viď. No, všichni autem. Na čem si ujíždíte vy, kluci? Za co utrácíte peníze? Já třeba... Za kabelky. Nevím. Ty mám nejradši. Ne. Já nevím, hraju házenou, ty jsi se vrátil k házený po jich letech zpátky. A nevím, lezu po skalách a tak jako, to jsou takový koníčky, jako no. Jo? Jinak super. Já utrácím za kytary, takže jako. Aha. A Adam za housle zase. No, tak jako hudební nástroje, určitě rodina. A třeba nějaký kulinářský zážitek, nevaříš třeba? Hodně, dneska je to docela trendy, že chlapi začali vařit. Ani ne, ale jídlo mám rád, jako rád se chodím dobře najíst. O tom ještě pokecáme, my jsme za chvíli zpátky, tak sledujte dál Mixer Show. Vítejte zpátky v Mixer Show, teď tady máme pro vás další odměnu, podívejte se, další lístky na festiák a tentokrát na Moravské hrady a sice na zastávku v Hradci nad Moravicí, kde kromě jiného vystoupí i divoký Bill zase. Přesně tak. Kluci, jaký jsou hrady, dobrý? Hrady dneska jsou, probíráme ty festiáčky. Tak... Hrady jsou super, to je jako... Já jsem byl na Kuněvský hoře. Dobré, dá se nějakým způsobem rozlišit, který jaký hrad je váš oblíbený? Těch zastávek je asi 6 nebo 8. Hele, tak ono dřív to bývalo v těch podhradí a fakt jako kolem hradu. Dneska už je to jakoby kousek od těch hradů. Ale třeba Kuňka jako je super. Tam vlastně jakoby hraješ, ty jako muzikant koukáš na ten hrad, diváci ne. Ale
všechny jsou skvělý, má to skvělou atmosféru a jsme rádi, ale to je tam i dobrá parta, že jakoby jezdějí dobrý kapely, superový. Jakoby, že by nikdy nejezdili, jako vždycky se jezdí, ale jakože je dobrá parta tam, je to super. Nějaký zážitek třeba z hradu? Chodí, chodíme hostovat Kabátům na Žízeň, což je fajn, to je fakt jako super, takže to je dobrá sranda. Jak se vymyslí tohleto? Že prostě řekne, hele kluci, nechcete přijít na Žízeň, tam no, no, nějaký jsme se zavolali se Špalkem a přemýšleli jsme, že uděláme společný, jakoby, že oni s náma, my s nima, jenomže jak oni jezdí později, vlastně většinou až ke konci našeho koncertu nebo do půlky, tak jsme to zjednodušili a chodíme my k ním na Žízeň. Což je téměř na konci vlastně jejich koncertu. Mm. No kromě Kabátů a vás tam je ale ještě spousta hostů. Je tam třeba Rytmus s Vladimírem. Ty mají nějaký speciální výdělný set. Rybičky 48, viděl jsem je. Docela dobrý nářez. Jo. A než jste začali vystupovat, tak jsem musel jít domů. To tak bývá. Musel už spát. Tak tady se to můžeš vynahradit, ale můžete tam jet taky hlavně s Koťákem. A my vám dáme soutěžní otázku. A ta zní, co se bude na festivalu dít ve 21 hodin až 21.30? Tak a možná by se mohli jenom lehonce poradit. Nebude se jednat o žádný hudební vystoupení, aby jsme nemátli. Jo, bude to něco, co je součástí programu. A nebude to hudební vystoupení. Tak. Ale pochopitelně můžete to nějakým způsobem vyčíhat na www.českehrady.cz. No. A nebo na moravskehrady.cz. No jo? A pak to hned postujte na očko.tv, čekáme na vaši odpověď a teď si dáme zatím SMSku a pak ji tradičně vyhlásíme. Tak. Tak, ještě se kluku něco zeptej, já tam musím zadat ten kód. Ne, dobrý, už to mám. Už tam seš. Ahoj, ahoj, chtěla bych vám dát zahrát písničku od Enrika Iglesiase, Duele El Corazón pre mého bratra Davida. Děkujem, Klaudia. Tak Klaudie, pro tebe a pro bráchu. Vítej zpátky v Mixer Show, teď tady pro vás máme vyhlášení soutěže o lísky na Moravské hrady. Koťák, čti. Připravte se, jdeme na to. Adam Kalivoda, Romana Jakšlová, Lucka Velerová a Jan Roudný. Parádička, velký potlesk pro vás, tohle všechno letí k vám, užijte si to. Pozdravujte divoký Billy, který tam budou hrát, i s Kabátama, jak řekli. Kluci, mě ještě zajímá, my tady celou Mixer Show tady řešíme, že máte 18 let. Ano, hurá, konečně můžeme pít. Konečně můžete pít, gratuluju moc. Ale mě by hlavně zajímalo těch 18 let, neříkejte mi, že to bylo prostě jenom pěkný. Já navíc o vás vím, že vy jste se v roce 2012 asi na rok jako rozešli. Jak to, proč, jako co? No, proč jste nehráli rok? My jsme se nerozešli, že jo? My jsme tenkrát procházeli takovým složitějším obdobím a potřebovali jsme nabrat prostě čerstvý vzduch. Cítili jsme, že to je trošku uježděný, tak jsme to stopli. Dělali. Že jste toho měli najednou moc a potřebovali jste na chvíli si dát. Fakt takhle to bylo. Takhle tak to když hraješ 100-150 jakoby ročně, tak už je to moc. A my jsme tu pauzu plánovali delší dobu. Jo, a pak byla se to plánovaná. Potkalo všechno dohromady, dali jsme si na 20 měsíců pauzu a změnili jsme management. 20 měsíců, víš, že to je jako rok a půl, ne? Na 20 měsíců jsme si dali pauzu. A jo, my jsme s ním třeba hráli na Slovensku, že jo, občas jako my jsme jako, zahrál, jako, ne, že bychom se dělali doma. Dělali jsme normálně na desce. Vypky. Nějaký vypečky. No a my jsme hráli na Slovensku, ne v Čechách, takhle. 20 měsíců jsme nehráli v Čechách. Hele, takže jste se rozhodli, že budete mít pauzu a za jak dlouho přišlo nějaký stejskání? Jako teď jste seděli doma teda týden, nebo jste měli nějaký jiný hudební aktivity třeba s jinýma tělesama? My jsme v té pauze právě celý to vymýšleli, že jak to znova nakopne. Jo, my jsme natáčeli desku, připravovali jsme velký turné. Takže to vlastně nebyla pauza. Občas jsme si někam zaskočili zahrát. Jasně, jo, takže jste prostě nebyli jenom na očích, ale tak. Dělali jste tu podstatnou práci, no, která není vidět, ale je vlastně nejdůležitější. Později, že jo? No. Takže takhle probíhalo 20 měsíců. No dobře, a kromě té práce, kterou jste dělali, co se tak jako tak dělá, když máte pauzu? Když chodíš víc na ryby, nebo... To neznáš. No, ale to ne, tak jako ona ta pauza de facto ani není, že jo? Že furt něco, že my s Adamem děláme management, tak jako furt ta práce nějaká je. Jo, takže jak jste říkali, že jste změnili management, co jste změnili tak, že jste si řekli vy dva, že budete manažeři? To no, jsme ne, si takhle neřekli. Takhle to úplně nebylo, ale náš bývalý manažer prostě už to měl plný zuby, už byl takový vystřílený, tak nám prostě... Nejlepší, když to zůstane v rodině. Hrozně dlouho nám opakoval, že už ho to nebaví, jak jsme mu jednou prostě řekli, no tak jo, tak prostě to je nic dělat, no. A pak jsme se sedli, dali dohromady a vzali jsme si to na hrb a
děláme to jako hromadně, jako my děláme ten management, ale domlouváme se na těch věcech. A slovo tam dalo slovo a už to přesně bylo. Přesně tak. No. Pojďme ale... na něco pozitivního. Nová deska. To je pozitivní. No já vím, ale tak jako je to přijde takový depresivní trošičku na začátku. Ne, jsme udělali tu s tou čárou, vyměnili jsme všechno, vydavatele, management, všechno a myslím si, že to bylo jako ku prospěchu. Jo, a nový písničky, tak jako ono přesně, jak se ptal, jako je, když máte volno, ono de facto volno není, že ty teď jdeš třeba přes léto koncerty, do toho my ještě občas v týdnu zkoušíme, protože se snažíš dělat ty nový písničky. Pesná. A pak vlezeš do studia, teď jako obaly, klipy, všechny věci takovém. Okolo k tomu. Jako furt se něco děje, takže jako není o tom, že by ses jako maňána válel a jel někam k moři. Že jo, na, vy jste vlastně mluvili o tom, že jste měli 20 měsíců pauzu, abyste tohle všechno připravili, ale teď připravujete novou desku a pauzu nemáte. No, protože to už se připravuje v rámci toho. Že? No, pauzu nemáme, no. Normálně bukujeme koncerty, připravujeme celý ten cirkus, jako, který bude. Takže v jaký je to fáze? O víkendech hrajete na festiákách a během týdne tak nějak zkoušíte, skládáte a připravujete vlastně zase na příští rok nějaký turné asi bude? No, že my letos hrajeme vlastně od května do září, pak je stop a hrajeme až vlastně příští rok od června nebo od konce května. Hrajeme zase, jedeme vlastní tour k nový desce, která vyjde v březnu. Kluci! Jsme hrozně rádi, že jste nás dneska navštívili. Je to o vás spousta, co by se dalo vidět. Uvidíme vás rozhodně na festiácích, těšíme se na nový CDčko. Mimochodem máte DVDčko, který jsme tady dneska avizovali. Soutěžit o něj můžete na stránkách www.očko.tv, takže to určitě udělejte, unikátní atmosféra. My vám přejeme, ať se vám krásně vydaří deska, koncerty a všechno, tak budeme vás s Koťákem sledovat a doufám, že se vás pak zase pozveme, až bude nová deska. Dobrá, my rádi přijdeme. Zatím trénujte tu soutěž. Dejte si 20 měsíců pauzu a trénujte. Jo? Ještě nám povězte nakonec, kde vás můžeme sledovat jako fanoušci. My jsme tady trošku řešili v pauzách sociální sítě. Snapchat teda úplně u divokých bylů zatím nefrčí, ale co tam máme? Máme klasiku Facebook, Twitter, Google, Instagram. Twitter tak jo, tak to už není klasika, to už je nadstandard tady v Čechách. Tak jo, tak, když to tak. Je to tam. Tak lidi, všichni máváme diváků. Mějte se krásně, vidíme se zase brzo v Mixer Show, díky. Ahoj, čau.